Holkám bohužel někdo ukradl nůžky, takže střihoruký Edvard tentokrát bez nůžek. Ale jen vám o nich povím, že měli vystupovat v choreografiích rekreačního tance, to znamená 3. liga, ale protože byli moc šikovní, tak to zkusili ve 2. lize a na mistrovství Čech skončili 12. z 25 a jsou to mistři jižních Čech pod vedením Elišky Vaškové, střihoruký Edvard. To byl střihoruký Edvard, kurz PS5 a já nyní poprosím Elišku, aby šla ke mně a předávám slovo. Tak jmenuji Eliško, my jsme nechtěli s Jikou zůstat pozpátku, takže ti chceme taky hrozně poděkovat, ale oficiálně chceme až na tréninku, takže děkujeme. Děkujeme, nebudeme si nic říkat.